Tak jo, Tomáši, jsem rád, že jsi mi konečně začal dělat pilota v mém tryskáči. Je to od tebe velmi hezký. Až tak mi věříš, jo? Byla to chyba mi věřit, vole. Já jsem ti neměl nikdy věřit. Nikdy jsem ti to neměl věřit, tak, Tomáši. Teď to poznáš. To prdele, ty jsi nezavřel dveře, když jsme vzletěli? Já? To byla tvoje práce. Říká ti něco pre-flight check, pane pilote? Jaký check? Letíš, ne? Jedem. Bomba. Takže ztroskotali jsme s Tomášem na opuštěném ostrově. To jsem vždycky chtěl. Kdybych někdy chtěl ztroskotat na opuštěném ostrově, tak je to s tebou, Tomáši. To je zase milý, ale to je hezký. Jo? Protože bychom mohli umřít spolu. No to, podle mě bychom umřeli třeba do druhého dne. A nebo přežít spolu. Záleží prostě samozřejmě. Já jsem viděl spoustu videí jakoby různých bushcraft kanálů a primitive technology a tak, ale myslím si, že kdyby na to přišlo, tak nepřežiju ani dva dny. V naší první kanceláři jsme koukali na spoustu videí, jo? Na spoustu tutoriálů. A když někde raft? Jo, tady. Aha, je, on je přímo vedle nás. Jsme viděli spoustu videí, který byl jako návod, který byl jako návod, jak přežít prostě, jo, v přírodě. Třeba vodu bych získal z kokosu, nebo skrz igelitovou tašku, pod kterou bych zahříval vodu a ona by se vypařovala do té igelitové tašky a skapávala by čerstvá pitná voda. Nebo co dělat, když seš jakoby v uniformě a spadneš do bláta? To je jiný video, Tomáši. Jo, tady je žralok, to vypadá skvěle. Tak, to by se asi měli vyhnout, ne, ideálně? Tak si sedni. Jak si sednu? Jo, já si můžu vzít asi pádlo, ne? Já nevím. Jo, tak asi vzím pádlo. Čekaj, co je tohle? Sea Anchor, jo, aha. Jo, tak to ještě nechcem. No, počkej, hele. Sleduj. Hold E to right. Jo, já už jedu. Tak já se vezu. Ty kráso, to je dobrý ostrov. Já se svezu. To je dobrý ostrov. Kam Stranded Deep je jedna z prvních survival takovýchhle ostrovních her, kterou jsme natáčeli, nebo kterou jsem natáčel v singleplayeru. Ta hra je pořád v alfě. Natáčel jsem ji třeba před 10 lety, ale pořád je v alfě. Necítím se dobře. Hele, Raft Storage, nevím. Tady si z toho můžeme vzít nějaký věci. Hele, neměli bychom dát tu kotvu. Jo. It's too shallow to deploy. Aha. Tak asi dobrý. To je dobrý. A my to můžeme nějak jako popotáhnout, aby nám jako neuplaval? Nebo? Tak doufejme, že nám neuplave. To je, udělal bych to tak. No a tak nemůžeme, počkej, tak co když jako ten raft teda odpoutám dál? Zkus teď použít tu kotvu, když se nám tady uplave. Jo. No třeba tady. Málo? Dobře. Tak tady? Málo. Hele, já bych to nechal asi dobře, prostě u toho ostrova. Necháme tu ostrova a budeme doufat, že prostě nám neuplave. Možná se jednoho rána probudíme spoustu. A nebude tady nic, no. Jako to budeme v háji, protože tohle je náš jediný způsob transportace. Tamhle teda shodou okolností ztroskotala letadlová loď, nebo co to je. Vypadá to tak. Hele, víc už to nejsem schopný prostě jakoby připoutat. Tak jo, Tomáši, tohle je teď náš novej domov. Okay. Mám Pippi Plant. A Yuga Plant. Asi nevím, sbíráme... co je Pippi Plant. Pippi Plant? Pippi je plant. Rostlina. To je palma. Aha. Díky. Víš, že rostou kokosy? No, to je dobrá otázka. Myslel jsem, že v zemi. Že to je jako brambora. Ne. Víš, že rostou? Aha. Kde? No, já to chci vědět po tobě. No, ti říkám se mi, to jsou hlízy, ne? Ne, podívej se, vidíš, co je tohle? Já nic nevidím. Tady to, tady ten strom. Fikus. Ne, palma. Fikus. Palma, víš, kde rostou kokosy? Počkej, já myslel, že na palmě roste jenom... na palmě! Dobře. Kámo, chtěl jsem použít, prosím, Michal Temešvár joke, můžu, ale... Můžu vylívnout tohleto video. já jsem chtěl použít prostě fórek jako Michal Mlenka. Pojďme obejít tady ten ostrov a najít všechny věci. Hele, já mám v ruce tu kitku, ale já ji nechci mít v ruce. No a tak strávaj do inventáře. Kámo, tady je hustá, taková hvězdice s ostnama. Tak teď jsem dostal ťapku. Co jsi udělal? No, píchla tě? Stoupni se na to. Ne. Ono ti to dá superpowers.
Ne, jo, v pohodě. Ty krása, ono jsou nějaký pupínky. Hele. Prčit. No jasně, hadr jsem sehnal. Co sehnal ty? Nic, klasicky. Já mám nosil nějaký pupínky, protože jsem jí stoupnul. To je klasika, no. Zase tady nic nedělá prostě, jediný, kdo tady pracuje, jsem já. A můžu se zeptat, k čemu ti ten hadr bude? No to počkej. Až budeš potřebovat smrkat, já ti ho nepůjčím. A tamhle je potopená loď, do té bys se měl. Ty vole, aloe vera, vole. Aloe vera je dobrý, tím se budeme jako healovat. No, to beru. Krásně, těch ostrovů, oni jsou pes bláznili. Skrep tady je, no tak kamo, tak tady je úplně nálož. No podle mě bychom si měli postavit nějaký úplně prvotní úkryt, jo? Hmm. Co je tohle? Vlastně. Na to taky nebudu stoupat, nemůžu? Jo, na to můžu stoupat, to je dobrý. To je sice barevný, ale nechce mi to zabít. To je nějaký kus plastu, ne, taky? Jo? Ne, to je nějaká kytka možná, já nevím, tady člověk nikdy neví. Barely, tady nic není. Hledáme truhly a jakýkoliv takový věci. Tam je další letadlová loď. Podle mě s tou generací světa to trošku jako přepískli ty developeri, ale nejsem ale expert. Krab! No, tak ale my budeme muset... praštit? No. No, ale ne tady tím. Budeme muset najít nějaký sticky. Udělat můžu pojem hodit kámen? To asi můžeš. Sticky já mám 3, to je v klidu. No tak budeme craftit, Tomáši. Tak, když otevřeš Cčko, Tomáši, tak si uděláš úplně základní věci, jo. Máme tady nějaký lano, máme tady kamenej nástroj, jo. Ten by se nám asi hodil na začátku, to jsem si udělal. Tím se dá řezat, jo. Jo, dá s tím, dají se tím otevírat kokosy. Podle mě tím můžeme super pokácet i palmu, když se budeme hodně snažit. Super. Ono to bude dost bolet. Super. Hele, pojď, pojď mi pomoct kácet tady tu palmu. Počkej, jakože to budeme kácet tady tím... Pomož mi. Bohoblovaným, vole... Pomož mi. Kamínkem. Já věřím, že se to stane. Já věřím, že se to podaří. Pazourkem, vole, tady budeme dělat palmu. Ale ona se posouvá, vidíš to? Kámo, tak jestli usekáme palmu jako strom pazourkama, vole, tak tady pojď už je něco špatné. Yes! Ty vole, nekecej. No, fakt že jo? Počkej, ty to musíš rozsekat, ne? Jo, ty to musíš odsekat z toho. Odsekáš listy vepředu, vzadu prostě nějaký jako další ty. Nic nedělá. Jak to nic nedělá? Nevím. Můj pazourek nefunguje. A jo. Tady sekáme oba rovně? Teda tady vepředu? Oba sekáme vepředu, no. Já, aha, ono. Viděl jsem to, press E to pick up? Jo, já už jsem to, jo, jsem si to vzal. Pohodě, jo, dobře, pohodě. Dobře. Takže chceme další palmu, jo? Nebude jo, hele, kde budeme chtít postavit náš základní prostě nějaký jako stan? Někde si musíme udělat ohniště, kde budeme prostě jako chytat ryby a teda opikat ryby. Což bychom mohli udělat asi tady, na té pláži, navrhuji, jo? Počkej, a ty chceš se teda zabydlet tady na tom ostrově? No, tak asi na začátek, jo? Nechcem bydlet třeba na letadlový lodi. Tam se můžeme posunout, ale nemáme věci. Jako vzhledem k tomu, že nemáme skoro nic, tak jako bych se klidně zabydl tady. Hele, na začátek budeme... Přijď to slabácký trošku. Přijď to slabácký. Hmm, tak jako když už tak už, jako all in, vole. Hele, letadlovou loď. Jako první bychom si měli udělat oheň. Jo, to je jako důležitý. Potřebuju, hele, tady ty palmové věci potřebuju rozdělat. To dropnu, takhle. Já jsem pokácel tu palmu, ale no, nejde mi piknout. Co dělám špatně? Yes, tohle to jsem přesně potřeboval. Teď můžu udělat... Já si nemůžu do inventáře vzít celý strom prostě. Nelíbí se mi ta hra. Tak, udělal jsem jeden tenhle, jeden provaz. Teď musíme udělat shelter, aby jsme se měli kde vyspat, uložit to a tak. Racek! Pojď sem! No a k čemu ti je, Racek? No málem jsem ho zabil. Mohli jsme si ho sníst. Potřebujeme, kde jsi posekal tu tamhle, palmu? Tamhle, vzadu. Kde vzadu? Tady leží. No tady leží. No já nevím, kde vzadu, musí definovat se vepředu a vzadu postroje. Vidíš moje jméno, ne? Vidím. Vepředu je tam, kde je raft asi, ne? Logicky. No tak taky se myšlej. No mně přijde, se nic neděje. Jo, děje. Aha. Vidíš, děje se. Pohlo se to trošku, no. Nemůžeme si vyrobit něco lepšího než kámen? Můžem, samozřejmě. Tak. Tady to se ještě musí nasekat. Můžem si vyrobit něco lepšího než kámen. Hele, jakoby takhle, když... A, mně se rozbil kámen! Můžeme si udělat jako klidně sekeru. Potřebuješ na to dva tady ty stone tooly, který máš. No. Jednu tyčku a jedno lano. Hele, když se otevřeš F-ko, tak tam vidíš hodinky. No nemáme SPF, jsme oba dva spálený, máme puchýře, vole, úplně. Tak to úplně. Jsme v prčicích. Se na mě podívej, vole, já jsem jak rak. Jo, ty jsi úplně červený, Tomáši. No, ty taky, no. No, tak to nemůžem. Na to si musí dát pozor, takže musíme být ve stínu. Takže, hele, já tady zahodím tu palmu.
Kamo, proč se vyhodil? Co je? Ty máš v inventáři celou palmu, vole. No, jo, jako, tak samozřejmě, že mám celou palmu. Jako, já jsem si potřeboval rozdělat. To je normálka prostě, tak to funguje. Taky nosím jako běžně po kapsách palmový listy celý. Dřeplej. Já si furt dřepám. Já nevím, co jsem udělal. Ale podle mě jsem ztratil svůj kamenný tůl. No, on se ti zničil, Tomáši, to není, že ne, jsi... já jsem udělal druhej. Aha. Podle mě jsme tady něco řešili a říkal, jo, já jsem ho tady dropnul totiž, mám ho. Jo, fiber sleeves, aha, já potřebuju, na lano potřebuju, jo, juku tady potřebuju vyharvestovat. No. A z toho mi tady vypadají další věci, takže já si tady vezmu, jo, to je ono, tady z toho se dělá lano, takže pojďme si udělat sekirku. Jasně. Nemám místo v inventáři, dobře. Jsem si v pohodě. Takže, teď musíme udělat lano, to se tady položím. Tady mám další, co můžu zahodit. Látka, tohle z toho. A kde si chceš dělat oheň? Asi na pláži bych ho udělal. A nebo ve stínu? No, tak abychom tady zase neskořili, já nevím, jak to funguje. Ne, v pohodě, udělej to ve stínu. Asi vlastně to dává smysl, jako to dělat ve stínu, ne? Za mě. Říkáš ty, já nevím. No, za mě to dává smysl. Takže ty děláš tady oheň, ale udělej tak... udělej fire pit, protože fire prostě vyhoří a je to gone, takže nazbírej šutry a udělej fire pit. Aha, no? Dobře. Jo, tak to je jenom, to je rada veterána, Tomáši. Nemám SPF-ko teda akorát. Hele, já dělám shelter. Počkej, ale já potřebuju stejně fire jakoby vycraftit. No. No, a to nedává smysl. Já si to nemůžu vycraftit, já to musím položit. No nic, jdu hledat kamení prostě. Ne, já jsem volem zahodil svůj pazourek. Přišel hrát s kamením. Já jsem zahodil svůj pazourek, Tomáši. No tak a seš v hajzlu, já jsem ho tady taky hledal asi 2 minuty. Tak teď jsem úplně v prdele. Tak jak jsi ho našel? Chodil jsem a koukal jsem se na zem. Ne. Tomáši, ne, ty jsi mi vzal ten můj totiž. Ne, teď jsem si vycraftil druhej a pak jsem ho dropnul u té palmy, vole, jak jsem ti mohl vzít tvůj? Jsi mi vzal ten můj, Tomáši. Hele, mně se nějakým způsobem vrátilo SPF-ko, já nevím, kde jsem teda, jestli ve stínu se ti na tobě vygeneruje prostě opalovací krém 50, nebo jak to funguje, to nechápu. Posekej tady ten fikus. Který? Tady ten. Tohle, jo? Jo. Sekej. No, tak a dej mu. Co dej dostanu mu za amortizaci svýho pozorku, vole? Dostaneš střechu nad hlavou, vole. No to mi nepřijde dobrý, no, dostat. To je ono, to jsem potřeboval. Díky, Tomáši, zlatej, hodnej. Tak, a teď, craftím shelter, jo? Shelter tady. Boom. Hold E to sleep and save. Jo? Tohle je shelter, jo? To je shelter, tam spíme. Tady spíme. Tam se jako vejdeme oba dva, Nedávej to do něj. No to já to do něj nedám, já se ptám, jestli se tam vejde. Je to třeba sem, k tomu kameni. No to, to chci kámen udělat. Nemůže začít hořet. A teď to musí obestavit těma ale kamenema. Aby to bylo ohniště, protože tady to vyhoří a jsme prostě v prčicích. No já ty kameny mám, jenže v tom craftingu je, že musíš mít oheň, no, a 3 kameny. A já ten oheň přece nemůžu zvednout, vole. Ten leží. Mhm. Tak já to nechápu. No tak teď asi můžeš, jo, když to je prostě... Nemačkej kvéčko, tím dropuješ věci. Už jsem znova dropnul svůj pazourek. Počkej, ukáž, smačkej kvéčko. Ne. No a já to nemůžu obložit, kámo, tak co to je skem? Tomáši... Ty jsi řekla, ať to udělám, takhle. Já nevím, co ti k tomu prostě mám říct, Tomáši, prostě jsi to udělal špatně, že jo? Ale udělal jsem si novej pracovní nástroj, teď si udělám sekeru, protože odmítám tady používat tady ty křevácký technologie, jo? A neměl jsi udělat náhodou kindling? Ne, tam je napsáno, v tom craftingu je napsáno fire. No tak máš pravdu. Se podívej. No tak udělej, tak to, tak tedy co ti je, tak udělej. No, tak fire jsem udělal, položil jsem ho na zem a teď co, teď jak si ho mám zvednout? Udělej to ty, já ti dám kameník. Já, tak dej mi jeden kámen. Děkuju. Teď si můžu udělat sekeru. Mhm, tak to je skvělý. Ne, dělám se srandu, počkej. Nebo jako nedělám, jdu si udělat sekeru, ale... More! Ale to je pro naše dobro, to není jako... Ty jsi tady, kámo, ty chceš po mně suroviny, uděláš si tady vybavení všechno a já to tak oddřu akorát. To je klasika tohleto, opravdu. Tak, udělal jsem si... můj pazourek tady. Tak, a teď potřebuji udělat ještě jeden, co ještě juku. Tak nemám sebrat juku. Nemáš...
Tomáš, pojď sem, potřebuju, aby si... Najednou mě potřebuješ, ne, teď máš svoji sekiru. No, ale já nám tady pak nasekám všechno, posekej mi tady tu juku, prosím. Ne, Tomáši, máš svoji sekiru, ne. Tady tu juku, prosím. Tomáši, po mně chceš? Tady tu juku, tuhle. Pojď, šup. Sekni. Nemám čas. Sekni, Tomáši, tady tu juku. Nemám čas. Prosím, já tak udělám sekiru a můžeš prosím tě posekat tu juku? Hej. Můžu dělat 360? Posekej tu juku, Tomáši. Počkej, tady se mi to plete s fíkusem, ale. Dobrý, děkuju. Tak, no a teď musí zapálit ten oheň. No. Tomáši, kde to ten oheň? To děláme čím, vole? No před tím tvým baráčkem, vole. Prčic, my jsme, no. A kde je ten baráček, který je úplná tma? Tady, když už stojíš před tím ohněm, vole, se na ně koukám. Jo. Au. Tak se asi prostě vyspíme. Co se stalo? Kam zmizel ten oheň? Ale safe. Já nevím, nebouchnul se do něj? Nebo možná. Nevzal jsi ho? Ne, nemám ho. Aha. Ale ten oheň zmizel. Ale sleep. Spíme. Jo, do rána. Prdele, a kde je náš oheň, vole? Když jsem se tady s ním dělal 5 minut. Teď budeme mít oba dva hlad a žízeň. Jenom ti to chci říct, to není prdel. To je tvůj problém, já mám kokos. No já mám taky kokos, ale to není prdel, protože jako kokos nemáme prostě do konce života. Jo? Počkej, jak ho rozbiju, ale. No, potřebuješ sekirku. A hádej, kdo má sekirku? Ano, je to tvůj kámoš Ment, vole, má sekirku. Tak. Neznám žádného takového člověka. Polož ho. To bude zase, já mám taky kokos a bude to tak, že vezme ten můj kokos, no, vole. No, vem si ho, můžeš ho vypít. Děkuju. Teď ho vypij, tak, znova se napij. Nebo můžeš ho ještě pít, nebo už ne? Už to nejde, podle mě. Já taky moc jsem se nenapil ani nenajet, tak já nevím teda. No, protože abys ho, hele, počkej, já ho dropnu, tady jeden kokos, druhý kokos, třetí kokos, já mám kokosy pro nás oba, jo? Pojď. Drinkable? No. Tak, dej si jeden. Tak, kolik mi to přidalo? Jo, skoro nic. Úplně no, můžeš dvakrát se napít. Ne, mě to nechalo jenom jednou. Hele, oba dva... A to píše empty. Oba dva máme dva kokosy na vypití, jo? Takže prostě jsme se trochu napili. A no teď... já mám u každého dvě políčka, u hladu i u pití. Ale a teď? Bom? No, ho rozsekáš a sežerem ho. No jasně. Rozumný. No, vidíš to? Takhle se tady o nás starám, Tomáši. Tak. No, dobrou chuť, Tomáši. Děkuju. Nemáš zač. No a o, do prčic. Ježiš. Kámo, co stalo? Tupelek, co se stalo, ty vole? Já jsem se posral. Já taky jsem se posral. Ne, kámo, to nás dehydratuje. Ty se posereš, tak tě to dehydratuje. Do prčic. Do prdele. No, tak musíme začít chytat ryby. Jako seriózně. No, počkej, chytat ryby a jak se napijem z ryby, vole? My se potřebujeme napít. No já vím, ale my musíme pít kokos, ale nemůžeme ho jíst tolik, protože jinak jako velký špatný. No a teď, a co teď budeme pít jako? No teď kokos. Jsme no ne, tak další kokos musíme. A proč jsme se nedajedli ty konzervy, co máme v tom raftu, vole? No, proč si máme tam tři konzervy, vole? Tam, proč to neřek? Kde je ten raft? Jo, dobrý, už jsem se super. Tak ale můžu se napít z moře tady. Ne, nemůžeš, moře je slaný, vole. Nemůže se pít slaná voda. A teď mě chybí sůl? Mě chybí sůl? Ne, nechybí. Kámo, tady už nejsou žádný. Já bych si dal bramburky. Jo, tady jsou kokosy. Hele. Kokos. Musíme najít aspoň dva kokosy. Hele, našel jsem. No. No. Hele, podávám. Drop. Tak. No. A sleduj. Teď sekirník. Pan sekirník, no. Tak. Dobrý. Napíse kokosu. Teď nejsme dehydratovaný. Teď ho tady dropnu a nebudu ho jíst. No jasně, nebudem ho jíst, protože jinak dostaneš sračku. Zase. No, tak to jsem se mega napil, no. Tak kámo, tak my máme fakt průjem. A už mi to odešlo, vole. I need to find water. Aloe vera? Nebude to léčit? Nebo nějaká bylinka? Můžeme si jíst nějakou kytku? No, jako aloe vera mám, no. Tak zkus to sníst. Sežral jsem aloe vera. A podívej se do hodinek, jestli tam náhodou nemáš. Ne, furt mám žízeň. Ale možná mě to trošku vyhýlovalo, že jsem sežral aloe vera. Hele, pojďme si zkusit vycraftit spear a jít rybařit. Nebo fishing, nebo něco prostě. Jo, crude fishing spear. Jo, to je level 2, to ještě nemáme, do prčic. Tak. Kam seženeš závodníku? Crude spear. Mám. To tady tím prostě vycrafti si crude spear.
a musíme prostě chytit kraba nebo nějakou takovou věc a na ohni se ho upečem. A nebo prostě jako suši, viď? Ale, no, hele. Hele. Hele ho. Počkej, já nemůžu vycraftit crude spear. Jak to? No, protože nejsem asi level. Můžu to jíst, nebo to nemůžu jíst? Já to nemůžu udělat. Já nemůžu roz... Ne, to je na oheň. Doprčit, Tomáši, tak my jsme úplně váji. To je na oheň? No, tak ten musíme, že jo, toho kraba opíct. My ho nemůžeme asi jíst ten tak. Kde je ten barák náš? Tady je, schovaný. Jo, tady, vole, tak počkej, já tady hodím kidling k tomu. Tak musíme udělat oheň, že jo? No to musíme, no. A jak já vykřesáme... mám ty kameny a... Jak vykřesáme oheň? No to je taky otázka správná. Nehledě na to, že jakoby ten fire pit po mně chce, abych měl v inventáři oheň, ale já nemůžu mít v inventáři oheň. No, vysvětli. No musíš mít v inventáři oheň. Ne, já můžu vycraftit oheň, ale pak ho musím položit, nemůžu ho mít v inventáře. Mm-hmm. Ty vole, na vodu, kámo, co potřebujem? Jakou... Coconut flask, dokážeš udělat coconut flask? A kde to máme? V čem to je? No, v bydlení to je. No počkej, to je level 2. Do prdele, no protože já mám ten hadr, co si myslel, že bude k ničemu, tak ten já mám. A mám kamení. Nemůžeme si dělat nějak jako odsolovač vody? Jsem netušil, že musím všechno říkat. A jo. No ale to si sežerem rychle a pak co budeme dělat, že jo? Tak to je super. Tak to jsme mohli sníst a nebylo by nám... No neposrali bychom se minimálně, tam, no. Tam v tom je i voda. My jsme mohli v klidu přežít na vodě a tam tom. Počkej, kde je voda v raftu? No, to je ten emergency ration, takže v tom je jídlo i voda. Počkej, ty jsi ukrad. Jak ukrad? Vzal jsem to sem. Aha. Tak na, tady máš jeden. Dík. Počkej, jak jsou na to moje hodinky? Oh. Ty vole, pomohlo to jak svině. To pomohlo jako jak svině? Hodně. Jakože hodně, včetně té vody. Teď jsem jenom otrávený, máš aloe vera? No, nemám, ale tady někde bylo vzadu aloe vera, počkej, jestli tam nebude další. Já mám totiž poisoning, já jsem stoupnul na nějakou tu... Jo, no já jsem jednou aloe vera sežral právě. Tady byl aloe vera. Potřebuji se, jo, je tam. Ale nevím, jestli je sekatelný, není, viď? Tak to zjistíme. Zkusíš do něj seknout. No, nevyrostlo ještě. Nevyrostlo. Tak to je blbý, ale. Au! Co zas udělal? Jo, krab jde po tobě. Hezky, Maria. Potřebuji ten oheň, Tomáši, aby jsme si mohli opít sídlo prostě, aby jsme si mohli opít kraby. Tak počkej, tak tady po... Hele, co tady můžeme pokácet? Tady, fikus. Fikus? Jo, jdu udělat fikus. Myslím, že můžu pomoct. Já mám sekrku, Tomáši, jo. Já tady jsem když tak sekáč. Přemysl sekáč. Jmenuje. Fikus. Tak. Tak, teď mám udělat teda klasický oheň, nebo to ten fire pit? Mně to nejde. Tak zkus udělat klasický oheň a položit ho. A čím tam jakoby, čím to zapálíme? To je moje otázka. Jo, fire pit je totiž level 1 a já asi nemám level 1. Takže já takhle. Můžu udělat jenom fire, vole. No a jak ho zapálíme? No na to přijdem. Do prdele! Tomáši, musím se zeptat, co jsi udělal. Stalo se mi pravděpodobně to samé, co předtím, vole. Ach jo, že jsem se snažil levým tlačítkem kliknout, jestli se to nedá zapálit a rozbil jsem ho, vole. Absolutně nepoučitelný, prostě, nepoučitelný. Kolik mám woodsticků? Můžu udělat novej? Já nemám woodsticky, no, tak, takže já jsem tady, projebal 8... Tak si tady naber nový, já ti zase to... Já ho udělám, jo, ale už na něj nebudu šahat. Tak, a teď je to na tobě. Aha, craftsmanship, level up, a teď mě to nechá udělat ten fire pit, ne, kámo, já bych se... No to... Počkej. No, dobrý. Jo, a jak, dobrý. Jak to zapálíme? A? Jo, dobrý. Tak tohle je ten kidling, co jsem vytvořil. No jasně. Ano. Je tam, vole. No, a teď to znamená, že já můžu vzít ty kraby a můžu dát... Jak je můžu? Na to potřebuješ asi nějaký grill. Jak jako grill? Fire spit, vole. Potřebujeme lano jedno. To máme, to ti dám. Tak mi dej jedno lano. Nemám. A potřebuju juku.
Já mám fiber sleeves. Tady, Juka. Udělám ti lano. Tady jsou fiber sleeves ještě položený, kdybys chtěl. Jedny. No. Cčko. Takže ty uděláš teď... Vopíkačku. Yes. Na. Hoď mi lano. Nemáš lano? Tak. No. Udělej vopíkačku. Sleduj, vole. Sleduj to. To je ono. To je a jedem. Ono. A jedem. A jak tam dám ty kraby? No to já nevím. Jak... A nemusíme je vařit v něčem? Jako třeba ve smokeru, nebo? Do prčic, takže kraby... Kámo, já nevím, jak se dělají prostě kraby na tom, jakože na spotřebu. Tak co budeme jíst? Hele. Do počkej. Prčic. Jak přikládáme do ohně? No, dáš tam další ty. Dřeva, podle mě. Jo, hold E to refill. Jo, okej. Okay. Kamaráde, já ti říkám, že my tady dneska ohledu nebudeme. Protože taková tma. To moře je úplně černý. No, tady byla je... Stroskotal ropnej tanker, no to se děje občas. No tak to je tam ta letadlová loď. No. My jsme úplně tragický prostě. Příroda jako... to zvládne, vole. Neboj se. Ale máme vodu a máme SPF-ko, jako... Příroda si s ropou poradí, vole. Ropa vzešla odkaď. Z přírody, vole. No, z přírody. Tak proč by nemohla zpátky do přírody? Takže vlastně všechny plasty jsou bio, protože jsou z přírody. Co to? Neumím se napít. Jak říkám, co je z přírody, může do přírody. Aha, máš zajímavý... Krab! Co? Nic, už mi utek, nemám... Ale ty kraby nám poštěp. Jsou k ničemu, Tomáši. Tam nejde vaše. Můžu se tě zeptat, co se děje? Já jsem naprosto v pohodě. Proč jsi udělal dva kidlingy? Ten jsem měl v inventáři. A proč jsi měl tolik? Já nevím. Můžeme si udělat nějaký lepší jo, nůž? Jo, už se můžu udělat, refine knife. No, tak my ho musíme rozdělat podle mě toho kraba, tak moment. No, tak udělej mi lano. Dobře. Já mám pazour, takže je to v pohodě. Tak to potřebuju... Fun fact, moje máma se za svobodná jmenovala Pazourková. Super, a teď ti přijou na heslo, Tomáši, gratuluju. Shit! Moje heslo, Pazourková 1, 2, 3. Na YouTube to máme ještě nějaký ty fiber sleeves. No, tady leželi, ty jsi vzal? Jsem vzal, potřebujeme ještě jeden. Tak uděláme. No a kde seženem ten další? Seženem, vždycky seženeš. A kde seženem ten další? Tady je fikus, nepadá to z fikusu? Zkus. Potřebujeme juku. Ale z fikusu to podle mě padá taky, ne? A, našel jsem, z malý palmy padá. Dobrý, kraftím. Mám na... Udělej nůž a rozdělej toho kraba. Na, tady jsem lano. Za tebou je lano. Tady. Jo. Tak, rozdělej toho kraba. Rozdělej ho. Tady. No, otevři už ho. Na to. Otevři ho. Aha, vole! No? Sleduj. Sleduj to. Aha. Mám maso. No? Mám maso. No, no, tak no, kde no. Jsou další? Tady je další. Tak ho dej vařit. Počkej, vole. Rozsekám ho. Dej ho vařit. Tak, ho ještě tady ležel jeden, ne? Ne, to byly dva. To je všechno. To byly dva. Dej ho tam. Dobře. Počkej. Aha, vole. No. Už to jede. Konečně. Já tam můžu dát jenom jedno maso. A jak zjistíme, že to je udělaný? Nevím právě. Tam už bylo, že si to můžeš vzít, možná stačí jenom osmahnout trochu. To je málo, podle mě. No, abys to nespálilo. Tak počkej. Jak to zjistíme? Nemáš tam napsaný, kolik to je opečený? Mhm. To bylo málo, Tomáši. Díky moc. Zase mám poisoning. Ale teď já jsem ti řekl, že to máš jíst. Já jsem se ptal, jestli tam nemáš procentuální. Ne, není tam procentuální, to bylo málo. Tak u toho musíme stát, dokud to nezanědne asi, já nevím. Díkejcí, Tomáši. Díky moc. Ještě nezapomeň dojíst ten kokonat. Jo. Co posereš. No ale tak tím pádem už máme základní survival věci. Víme, jak získat vodu, víme, jak získat maso a můžeme začít prostě pracovat na našem ostrově. Možná bych se přesilal na větší ostrov, jakože tenhle mi přijde jako dost malej. Vole, když jsme tady teď vypotřebovali suroviny, postavili jsme tady, vole, bohej. Vypotřebovali jsme tady suroviny, ale musíme být jako lidi. Přijdeš, vybereš všechny suroviny a pak se odstěhuješ pryč. No, rozumný. Zkusil bych ten tanker.
ten tanker si myslím, že by mohl do budoucna fungovat. To si myslím, že by šlo. Já bych to tady každopádně dneska ukončil. Dejte nám vědět, jestli bychom z toho měli udělat sérii. Další díl bude u Tomáše na kanále. Možná jste koukali a vidíme se zase příště. Díky, čau. Zdar.